Vědomí kytovců, delfíni a velryby. Cosmic Agency. Jazy hovoří. Rostliny nejsou jen v páté hustotě, ale jako vědomí jsou všude a jsou také vším. Jen se liší od zvířat a toho, co by lidé mohli nazývat vyspělými bytostmi. Ale nikdo není méně vyspělý jen proto, že nemá města, vesmírné lodě nebo počítače. Znamená to prostě, že jako vědomí fungují vnitřně jinak. Když říkám všude, mluvím o jejich podstatě, o jejich vědomí, ne o jejich těle. Mám tedy na mysli, že jejich vědomí při astrálním cestování, jako příklad, je činí přítomnými ve všech hustotách od vrcholu až po spodek žebříčku. Ale jak jsem již řekla, žádné hustoty neexistují, pouze představa, že existují. Příkladem mohou být kytovci, jako jsou velryby a delfíni, kteří jsou mentálně vyspělejší než lidé na Zemi. Nepotřebují města, pomůcky ani nic jiného, protože všechno internalizují. Jsou velmi mentální a nápadití. Žijí ve světech vytvořených myslí a sdílejí je s ostatními, jim podobnými, pomocí složité a velmi silné telepatie. S takovou úrovní duchovní vyspělosti velryb a delfínů nepotřebují téměř nic mimo svou vlastní mysl. Jejich mozky jsou větší a složitější než lidské. V jejich světě se vše točí kolem jejich vědomí, že soudce jednotlivci jsou zároveň celkem bytostí. Své mentální projekce tedy sdílejí mezi sebou. Ideální světy, velmi plynulé, mírumilovné. Radši pobývají v tom, co bychom nazvali vyššími sférami. Ve snových světech vždy si představují dokonalost jako na dokonalých místech, kde mají být. Točí se kolem lásky, kolem integrity. Rozšiřují vnímání toho, kým jsou, jako jednotlivci i kolektivně. Jsou vždy nebo téměř vždy ve vysokých vibracích. Ve své mysli hodně cestují a předávají si navzájem složité myšlenky. Je však zcela nemožné zjistit, co přesně si myslí, ale přemýšlejí a přemýšlejí hodně. Nedělají téměř nic jiného než přemýšlení. Sdílejí pojmy, důvody toho, co prožívají, během více myšlenkových procesů, ať už sdílených nebo ne. Jsou to snílci. Propojují realitu se svým myšlením a stávají se jedním a tím samým. Jejich pojetí reality není tak pevné a objektivní jako u lidí, protože lidé jsou uzavřeni do svých pěti smyslů a myslí si, že nic jiného neexistuje, i když jim jejich přístroje ukazují opak. Stále nejsou ochotni nebo schopni pochopit, že existuje mnohem více věcí, které lze vnímat jako realitu. Lidé prostě nejsou vybaveni k tomu, aby něco takového pochopili, natož aby si povídali s delfínem. Nemyslí jako lidé, nejsou víc nebo míň, jen jsou jiní. Představivost, myšlení a nápady, pocity a emoce jsou pro ně nelogickým rozumem. A to je pro kytovce realita. Možná bych věděla víc, kdybych mohla s delfínem mluvit telepaticky, protože jsem to na svém ostrově dělala. Vidí člověk jako velmi omezeného v mentálním vědomí a duchu. Vidí lidi jako nebezpečně nechápavé a nevědomé a vyhýbají se jim, jak jen to jde. Jejich myšlenky vnímají jako chaotické, nestabilní a nespolehlivé. Zejména delfíni skákaví, s nimiž jsem byla v kontaktu nejčastěji, chápou lidi a uvědomují si jejich velmi úzké spektrum nebo realitu, postrádající jakoukoliv schopnost introspekce a že jsou ubozí v plavání a potápění.
ale delfín je delfín. Jsou empatičtí a nemohou si pomoci. Chápou, proč jsou lidé tak omezení a trpí za ně. Proto nebudou váhat pomoci člověku v nesnázích, pokud ho najdou na své cestě. Delfíni rozumějí lidem mnohem, mnohem víc, než lidé rozumějí sami sobě, a dokonce víc, než člověk může rozumět delfínovi. Delfín je prostě nejvyspělejší tvor, který v pozemských oceánech existuje. A bolí mě to říct, ale jsou to duchovně nejvyspělejší tvorové na Zemi. Přesto jsou stále zabíjeni pro potravu. Chápou proč, děkují svým rybám a chápou, že je to způsob života, koloběh. A sotva je kousnou, aby je zabili. Používají vyspělé zvukové zbraně, stlačený zvuk. To jim také pomáhá bránit se před predátory, proto před nimi žraloci utíkají. Delfín dokáže zabít velkého žraloka ze vzdálenosti 30 až 40 metrů. Dokážou mu zastavit srdce stlačeným zvukem ze svého specializovaného orgánu sonaru za čelem. Mohou ho používat jako rozptylový paprsek k hledání ryb ve tmě, k vidění dna oceánu, k navigaci kolem skal ve tmě, stejně jako lidská ponorka. Nebo může stejný sonar soustředit do energie podobné laseru. Energetický paprsek se smrtící přesností. Ličtí mořští biologové o tom vědí, ale z nějakého důvodu se rozhodli nedělat z toho vědu, jako by na tom nezáleželo. Takže se to na veřejnost téměř nedostane. Nicméně mnoho armád po celém světě, zejména Rusko a americké námořnictvo, používalo vycvičené delfíny jako zbraně, ale od svých programů upustili, protože delfíni nejsou zrovna poslušní a prokouklí je. Učí se rychleji než jejich ličtí páni, takže přestávají spolupracovat. Když se vrátíme k jejich mysli, jen stěží lze jejich svět popsat slovy. Jednoduše se vědomně vznášejí v éteru, aniž by ztratili kontrolu nad svým tělem. Vše čanelují a o své poznatky se navzájem dělí. Milují svůj osobní nádech delfíního humoru. Pro vysvětlení, které nelze popsat slovy, si představte delfína, který se proměňuje v to, co si představuje, a létá. Plave mezi hvězdami v moři barev a lesku. Hledá pochopení celku. To, čím jsou na Zemi delfíni skákaví, je jen velmi omezený aspekt nesmírně složitého tvora, který je definován tím, že je myslí a bytostí, která žije ve svém vlastním snu. V rámci různých druhů kytovců bych si netroufla říci, kdo je vyspělejší než kdo, ale druh, se kterým jsem přišla do styku nejvíce, je tichomořský delfín šedý. Chodili za mnou, když jsem byla na svém ostrově. Vždycky jsem jim z nějakého důvodu připadala zajímavá. Posílali mi telepatické zprávy s něčím, co se dá hrubě přeložit jako: hej, nejsi odtud? Hej, ty mě slyšíš? Jak divné. Nemluvím delfínsky. Nemají a ani nepotřebují žádný jazyk. I když ke vzájemné komunikaci na velké vzdálenosti používají kódované zvuky. Množství mořského provozu, lodí a ponorek produkuje tolik hluku, že kytovcům velmi stěžuje život. Zvuky si předávají podstatně menší množství dat a myšlenek, než které si sdělují telepaticky. Pojem je pojem. Žádná slova nejsou potřeba. Já jejich pojmům rozumím alespoň do určité míry a oni rozumí mým. Vždycky se kolem mého ostrova pohybovali v malých skupinkách. V dálce jsem viděla, jak si hrají a skáčou po vlnách. Když byli blízko, žraloci se přesunuli na druhou stranu ostrova.
Je jasné, že se ve volné přírodě nemíchají, protože delfíni jsou jako ekvivalent někoho, kdo je vždy vyzbrojen automatickou zbraní. Nikdo si s nimi nebude zahrávat. Žraločí zuby se nevyrovnají delfínům se stlačeným zvukovým paprskem. Co se týče kosatek, také bych si netroufla říct, že jsou na jiné úrovni. Liší se svým způsobem vnímání věcí, světa, duchovnosti, pokud jsem si mohla všimnout. Neměla jsem příležitost být kosatce tak blízko jako delfínům. Řekla bych, že delfíni jsou pro nás všechny obecně o něco snáze pochopitelní než jiné druhy kytovců. Jednou jsem se však dostala do blízkosti velryby šedé. Byla zaneprázdněna radováním a skákáním. Byla mladá. Připadalo mi, že se mentalitou velmi podobá velkému delfínovi. Víte, že na mnoha místech je interakce s delfínem přísně zakázaná? Plavání nebo bratříčkování s delfínem je nezákonné. Je to proto, že mají na člověka velmi silné účinky, otevírající mysl. Často jim poskytují mystické zážitky, otevírající mysl. Mnozí lidé už nikdy nejsou stejní jako předtím, když se ocitnou v blízkosti delfína. Proto je kabala označila za nebezpečné. Protože otevírají lidskou mysl jiným sférám existence. Lidé se při kontaktu s delfíny stávají duchovnějšími, méně materialistickými a mají větší představivost. Co se týče uzavření, delfíni v zajetí jsou smutní, vnímají to jako něco strašného. To nejhorší protvora, který je tak svobodný a vše si uvědomuje. Ale také to vnímají jinak než ostatní zvířata a lidé. Nic totiž nedokáže udržet jejich vyspělou mysl v zajetí. Proto může být jejich tělo v akváriu, ale jejich mysl a vědomí budou vždy svobodné. Říká se, že kytovci pocházejí z hvězdného systému Sirius. Ale pokud jde o mě, byli vždycky všude, kde mohli být. Pojmy vždy byly, věčnost, bez začátku a konce, jsou pro člověka těžko pochopitelné, zkoumatelné a představitelné. Delfíny lze nazvat božskými bytostmi, protože nejsou zcela ve fyzickém světě. Většinou existují na vyšších úrovních.